Hezky, děkuji moc krát. Díky moc, zatleskejte prosím všem účinkujícím. Paní primátorka Markéta Vaňková, Kristýna Ratajová, Jiří Morávek. Dobrý den i ode mne. Já bych chtěl především vyřídit pozdravy vám všem od všech 2500 zaměstnanců dopravního podniku a vyřídit poděkování za to, že nám zachováváte přízeň a že s námi jezdíte. Tak to je první zpráva. A pak dopravní nostalgii, každoročně vynikající akce, kde můžeme ukázat historii městské hromadné dopravy a ta je pestrá. Víte, nedávno jsme slavili 150. výročí. My se vždycky snažíme každý rok přijít s něčím novým, tak i letos jsou to dvě, vlastně tři věci. Favorit, ale ten vůz na přelomu, abych to řekl správně, 80. 90. let, 5 let jezdil jako dispečerské vozidlo a je to on a fandové na dopravním podniku ho uvedli do tohoto stavu a vy opět budete první, kteří ho uvidíte. Ostatní podrobnosti vám řekne ikona dopravního podniku a to je Ivan Nedělka a vám přeji pěkný den. My moc krát děkujeme, Miloš Havránek, generální ředitel dopravního podniku města Brna. On říká, že je to starší člověk, ale nedávno.
skutečné zajetí tisícemi československých, tak jak to bylo za první republiky, když tento závod vlastně vznikl a pak se jezdil, takže časovka, která je, tak bude na Dominikánském náměstí. Takže to se podařilo zase vrátit do Brna, kde to samozřejmě zabezpečujeme s klubem policejní historie, to vidíte na mě.